Case medium to speak. Si to dobře vyslovuju, zřejmě ne. Nevadí, přečtěte si, jak se to píše. Nožík zase patřící do té kategorie těch klasiků. Už s tímhle označením najdete i u jiných výrobců. Je to typ nože běžný. Tohle je typ nože na velice delikátní práce. Možná na manikuru veverkám. Samozřejmě dělám legraci. Takováhle čepel se může hodit pro spoustu jiných věcí. Třeba když se zasekne pod prsenka. Když ta krásná zelená ho spíš posílá do lesa. Není špatný mít u sebe někdy takovýhle tenoučkej nástroj.